pokoj a dobro. Miluju západy slunce a miluju ty podvečery, takový ty zlatý hodiny, jako teď, kdy prostě ta příroda září tím zvláštním světlem zapadajícího sluníčka. A mě to tak jako vždycky navozuje atmosféru takového poklidu, spočívání, jako dokončování dne, takový jako usazuje se to, zceluje se to, je v tom pokoj, odevzdanost, tak jako jak jinak, než je to jako vlastně připomínka dozrávání našeho života, kdy my ten celý svůj život, taky ten večer našeho života, potom jako je to zralý jak víno, je to takový prostě, je to v pořádku, je to jako, takže mě to, když je sluníčko, zapadá slunce, ten večer takový zářivej, tak mě to pořád jako navozuje ve mně, jak Pán Bůh všechno stvořil a bylo to dobré, ale směřuje to k ještě lepšímu. Že my vlastně tady máme život, máme požehnání, máme radost, když se nám podaří nenechat se šikanovat tím zlem tolik, tak vlastně už tady na zemi máme stokrát víc milost, radost, pokoj, hezký vztah, i s křížem samozřejmě, ale směřujeme na lepší. A ten večer našeho života, jako to očekávání, nějakým způsobem ty podvečery vždycky ve mně navozují stáří a radost stáří, radost ze stáří, radost z toho, že ten život už je tak jako z větší části za mnou u mě určitě, že jo, 110 se nedožiju. No, takže, tak jako napadá mě ta myšlenka těšit se z toho, že každým dnem jsem blíž nebi, těšit se z toho, že jsem vlastně jako starší a starší a že je to vlastně dobře. Já nechápu, proč ty lidi pořád chtějí se omlazovat a vypadat jako mladý a jsou tragický z toho, že mají tady pár vrásek nebo něco. Já si říkám naopak, to je úplně super, ne? Že už jako to mám za sebe, abych se nechtěl vrátit ani o milimetr, ani o vteřinu. Já prostě jsem strašně rád, jako v důvěřu Boží milosrdenství, že to, co jsem všechno pokazil, že Pán nějak dokáže se mnou dotáhnout do dobrých konců. Ale prostě já bych se nechtěl vrátit ani o vteřinu. Jo? Takže tohle to je taková moje radost, že stárnu. Já se těším z toho, že stárnu. Užívám si to. Jo? A těším se z toho, že se blíží ten den, kdy si mě Pán vezme. Kdy mě prostě otevře nebe, kdy se mi otevřou oči, kdy uvidím prostě jako plnost, kdy to, co je částečné, pomine a to, co je plné, nastoupí. Tak zase jsem fascinován smrtí, někomu to trochu vadit, ale já to tak opravdu mám, já se z toho jako těším, že já věřím, že jdeme na lepší. A samozřejmě chci s bázní a střesením kolen každý den prožívat v kajícnosti, v pokání a využívat ten čas a být vděčný za to, že ten čas mám. Zároveň někde stejně ve mně je taková jako touha, pane, prostě jo, těším se, blíží se to, když ten život tady je tak krásný, no co teprve tam, co na mysl lidskou nevstoupilo, co si prostě člověk nedojde ani představit, jak velké věci jsou pro nás připravené. Já tomu fakt věřím. Tohle je moje radost, tohle je moje naděje. Takže stárnutí je strašně dobrá věc. A ještě další věc k tomu stárnutí a k tomu večeru života, když je ten večer sluníčkovej, je, že stáří nemusí být jenom samý, že mě bolí záda a už mi nic nejde a nikoho už nezajímám a už nejsem tak hezký a já nevím, co všechno. To takhle není. Já si myslím, že třeba ta stabilita, já si strašně užívám to, že dřív jsem byl takový prostě jako divok, hop sem, hop tam. A teďka vidím třeba auto, řídím auto, jo. Dřív jsem prostě jel a předjedu a tohle. A teď předjedu, jede auto pomalu, ať si jede. Já si jedu za ním a povídám si s váma a je mi v tom dobře. A nemám potřebu kroutit volantem za každou cenu. A někdy trošku mě taky popadne rychle, ale jinak jako celkově, jako si to auto řídím v klidu a užívám si tu cestu, stihnu se dokonce koukat do krajiny, dřív jsem jenom koukal prostě, jak to je rychlejc, tak podobně s celým životem. Že jako si, jako bych řekl, tak trochu užívám toho života. Užívám si setkání, náhodných setkání s lidma, užívám si prostě spousty věcí, které jsem dřív přehlíd, nebo neuměl uchopit, nebo neuměl z nich vytěžit. Takže přeju vám všem, kdo nějakým způsobem nejste úplně nadšený z toho, že stárnete, tak zkuste z toho být nadšený. Zkuste se na to podívat nějak odjinud. Zkuste zahlídnout tu nádheru,
že i stáří je nějaký jakoby boží vynález a je dobře vymyšlený a je to určitě pro naše dobro. Takže stárněme v pokoji.